Možná si říkáš, piju hodně vody, tak proč pořád nehubnu? A já ti rozumím, protože voda je důležitá, ale sama o sobě nestačí. Když tělo nemá kvalitní stravu, pravidelnost, dostatek bílkovin a pohyb, voda tě sama nespasí. Další příčina stagnace? Jíš málo. Tělo je ve stresu, zpomaluje se metabolismus. Nebo naopak uzobáváš celý den a nedáš tělu šanci odpočívat. A nesmíme zapomenout na stres, špatný spánek nebo na hormonální nerovnováhu. To všechno má na hubnutí obrovský vliv. V Metabolic Balance vždy hledáme příčinu a tvoříme plán podle toho, co tvoje tělo opravdu potřebuje. Ne podle zaručených rad z internetu. Pokud se snažíš, piješ vodu a i tak se nic neděje, napiš mi. Podíváme se na to do hloubky a konečně najdeme řešení, které dává smysl.